25. narozeniny společnosti Somfy v České republice, to už je důvod k hezkému večeru. A ne nadarmo jsem použila výraz, že bychom si přáli, aby ten večer byl významný. Dnešní večer líbí. Čeká vás spousta pěkných překvapení. A budu se těšit, že se s vámi všemi budu dále potkávat. Děkuju. Já děkuji. Poděkovat za to, jak jste, za to, že jste tady s námi, za to, že projevujete svou náklonnost Somfy už jen tím, že jste investovali svůj drahocenný soukromý čas a byli jste tady s námi a jste tady s námi. A já jenom pevně věřím, že tu přízeň nám zachováte i v dalších letech. Moc vám všem děkuju. Ještě jednou vám moc děkuji, mějte se krásně, mějte na viděnou, naslyšenou, bonsoir, bye bye, au revoir.